Sakipaky, čaute, tady je Lucky. Vítám vás u nového videa z Minecraftu, bude to asi 4. video. Tak, nebudu zdržovat a jdeme hrát. Jo, jenom vám chci říct, že za 15 odběratelů natočím nějakou challenge. Takže už se těším, pokud budu mít těch 15 odběratelů, nějakou tu challenge. A ještě by mělo být The Sims a Agario. Takže kámoši si furt říkali o The Sims a vás bavilo Agario, takže budu hrát Agario i The Sims. Takže tak. Jak vidíte, tak už mám z minulého dílu, tady mám okna. Tady si ještě nějaké udělám. Mám okna, ale vadí mi tohle, že jako nemám torčky, že tady je světlo, jenom když udělám tady tohle. Tak to je jediné teplo. Tak to je světlo, tak. Takže budu si muset najít torčky a dát si to tady do baráku. Mně by stačila si dát tady jedna, tady druhá, a třetí a tady čtvrtá. Jo, sakra, se mi to dodělalo. OK. Tak. Už mám tady truhlu. Už mám 2 truhly teda. Tak. Mám věci, loďka, to jsem si nedávno udělal, tak jasně si někam poplavem. Tak, jestli jste slyšeli teďka tu rolničku, tak to byla ta moje segra, tady byla. Jo, s ní natočím Agario, jsem natočil s ní ten minulý díl. Tak s ní natočím teďka, ne, teď jsem spadl. Jo, furt mi, no tak teď se radši vyspím. Něco napadlo, že bych si tady to tu tak vykopal. Tak. Udělal bych tohle. Tak. Udělal bych jsem, no, počkat, si vyspím. No, honem, pí. No, spadl z velké výšky, no. Jsem trochu hrál. Co jsem to chtěl? Jo. Chtěl jsem si vzít dřevo. No, dřevo. Do prdele. OK, tak si udělám sekírku. Tak. Crafting. A udělám si sekírku. Tak. Ne, shit. Tak, mám sekírku. Počkej. Maximum sekírka je 1. Si udělám max je, jo, 3 sekírky budu mít. A lopat mám hodně. Takže tak. To jsem to chtěl, jo, tak. Tu si dám 1, druhá, to tam dám. A nebo ne, to si vezmu. Ale tu si tež nechám. Potřebuju 4 dřevíčka. Tak půjdu k prvnímu stromu, co je tady na kopcu. Toho. Ten je velký, z toho budu mít hodně toho. Si vezmu sekírku do ruky. Ne, teď se to úplně laguje. Tyjo, tu úplně uteklo, už natáčíme 4 minuty. Tak, OK. Teď to zase zvětšíme, šup. To bude stačit, tak. OK, už jsem dokopal. Honem, kopej. Šup. Tak bych si to udělal. Abych jsem si to udělal. Ne, prdele. Takhle, takže zavřu. Tak. Tady šup. Tak.
Tak, 34. A počkat, jak se to jenom dělalo. Tak. Tak. A tak. Jo. Jsme jenom 4. Ostatní nepotřebuju. Tak, šup. Tady. Dáme. Tak. Hodím to tam. Tohle si vezmu. No, jenom. Budou mi stačit jedny. Tak. Šup. Šup. Ty vogo, já jsem fakt trotl, ty vogo. Tak. A tak bych si to udělal. Ale. Ne, tak si vezmu ještě jednu. OK, tak. To nevypadá jako tak hnusně. Si to vezmu, tak šup. Šup. A dám si to takhle. Ne! Špatný! Takhle. Ty vole. Dobře. Hezky to je. Jo. Tak to by stačilo. Tak. A zaplavím si. Jdu si zaplavat. Sekerku si nechám na ochranu. Tak. Jump. Jump. Ne, sakra. Tak, dobře. Ne, shit. No ok, to přeskočím. Tak. Tak. A jdu plavat. No počkat, to jsem si nedal moc na dobré místo. OK, tak přeplavu břeh. Vlezu. Shit. Mama, moje lodička! Počkej na mě, zlato! Lodičko! Ne, lodičko! Ty je hajzle. To je debilní loď, ty vole! To je fakt ona hovno loď. Kaj seš? OK, já tam do ní vlezu. OK, tak seď. To jsou úplně hrozné záběry. Pojď ty děvucho. Sem. OK, a teď. To udělám jednoduše. Kill you. Nič se. Dobře, mám loďku. Ty, to je jeskyně. Jo, na něco jsem přišel. Tečka. Jak jsem hodil svoji lodičku. Tak tady jsem našel jeskyňu, hej. Ty vole. Tady by mohlo být něco. Kurva. Jsem našel věci. Ale jsem se ven. Protože to je zasraná tma. OK, tak já to střihnu a až se dostanu ven, tak to zase pustím. Takže střih. Takže už jsem zpátky. Jsem se tam dostal, už jsem se i rovnou vyspal. Ale ztratil jsem lodičku, protože jsem ji musel použít na svoji záchranu. Skeleton. Tak to jdu na něho, na toho hajzla. Musím dostat z vody, potom chcípne. Tak, teď by měl chcípnout. Ne, na něj nesvítí slunko, kurva. A já si obklíčím toho hajzla. Hej, to je smrt, on mě furt vidí. Tak ne, do prdele, jasno. Tak já se s vámi loučím, dejte like, odběr, čau.